Čau lidi, vítejte dnešní videa. Dneska vám ukážu s random, nevím co. Je třeba tam to, tak vám jak jsem to získal. Tohle. Ale něco dát mě. No, tak. A dej plus odběr. A jdeme na to. Jako, tady vám ukážu, to je ten iPhone prostě. A ukážu vám nejdřívější věc v našem domě prostě. Tahle. Tak už si asi říkáte, co to je, já taky nevím. A proč máme jako vyložený si toaleťák? To taky nevím. A tady ještě, no to není nejdivnější, mě se to hrozně líbí. No, nevím, jestli vám, ale mě se to hrozně líbí. Tady, oč. A pak jsem takhle. Tohle je nejlepší prostě. No, teďka takhle. A já mám tam na štočku, což má pár let, jako už má to za sebou, jo. A slyším tohle. Dívejte, mě, jsem dám do kamery. No, přiletěla to dobře. To má jenom 2 minuty 20 sekund, protože to nechtěl dělat moc dlouhý. A tohle to může být prostě video. Tohle to může být celé video. Tak zatím čau.